Tam. Na dobro vám dneska hrál, zpíval, usmíval se a miluje bluegrass, jak vidíte. David Štuler, prostě jo. No a ten, kdo vám to tady celé odehrál, chytal své epileptické záchvaty, propotil tričko a ručník. Tady jsme představovali, ne? Prosím vás, víte, kdo je tohle? To je Havíř z Havířova. Ne tohle. Mandolina zpěv, půjde se na to hodně, Martin Žužka. A prosím vás ještě, kdybyste někdo mohl, tak já si u něj zkusím teďka napravit to, co jsem předtím provedla. Nesehnal byste mu někdo jedno pivo, když dohraje, on tady na komoře. Vlastně jsme vás zapomněli říct, že tady mám i CDčko za ostravské ceny, za 100 korun je to vaše, je to výprodej, sale, nebo jak se to říká, ne? Předvánoční sleva a povánoční. Za 100 od Goodwillu pro vás, od nás. Jinak jsem nedokončila to nejdůležitější věc, a to představit našeho kontrabasistu Tomáš Lasek. Díky moc. Tell me.